Čauko guys, vítám vás u dnešního videjka a dnešní videjko bude taste test instantní polívky sírový s nějakýma houstičkama z Lidlu a stála asi reálně, že do 20 korun, takže pochybuju, že to bude dobrý. Ale jdeme to testnout. Testuju to, aby vy jste už nemuseli, protože doslova není to asi moc zdravý. A jako OK, to je jen do 20 korun, ale i tak prostě nechce se vám utrácet 20 korun za něco, co pak ani, co doslova vyhodíte z okna. Dalo by se říct. Já už to tady mám připravený v takovémhle kotlíku na instantní polívku, která je 15 nebo 10 let starý a je doslova na tyhle instantní polívky. Ta polívka vypadá nějak, no takhle. A jdeme to tastnout. Jej. Takže jdeme to tastnout. Jsou tři věci. Poměr cena kvalita odpovídám. Chutná to jako sírový koule. A ty hostičky, co to mají být, nějaký jsou moc měkký, nějaký jsou tvrdý jako beton. Jo? Vlastně tak. Znova bych si to nekoupila, ale jako na to, že to stálo 20 korun, asi dobrý. A pochybuji, že si to znova koupím. Minimálně tu sírovou. Ale ty ostatní textů, abyste vy věděli, jak to chutná. A nemusel to kupovat, protože tohle, to je velký špatný. Nejen, že to není zdravý a chutná to jako OK, takže toč můj názor na tohle. Takže tady se vám ozývá Áďa, která stříhá to video právě. A jenom bych chtěla říct, že udělejte si na to svůj vlastní subjektivní názor. A jakoby neřiďte se tím, pokud jste to měli, tak asi na to máte svůj názor. Pokud jste to neměli, klidně si to kupte a udělejte si jako na to svůj názor. Ale jako by tohle bylo čistě můj názor a čistě moje doporučení, že byste to neměli kupovat, protože fakt to chutná hnusně. Já to tady mám pořád a jako buď to budu dát ochutnat ještě tátovi, který to chtěl ochutnat, anebo to prostě vyhodím. Takže udělejte se na to svůj vlastní názor, neřiďte se mým a vraťme se zpátky k videu, tak zatím peace. Takže my se uvidíme zase příště, děkuji, že jste koukali na tohle video až do konce. Musím říct, že ta polívka možná by byla dobrá, možná jsem připravila jenom špatně, ale jak říkám, asi bych si ji znova nekoupila. Takže za mě si to nekupujte, nejen, že vyhodíte 20 korun a nejen, že to je nezdravý, ale jako OK. Zrovna tu sírovou třeba ne, česnekovou nebo tamty bych možná vám na 100% ochutnám, ale možná se koupím znova, kdo ví, ještě jsem je neměla, takže ještě jednou děkuji za koukání videa až sem a můžete mi hodit follow, můžete sem dát like a uvidíme se zase příště, tak bye bye!